člověk musí účastnou se trvačností vždycky, víc, aby to prostě přibrzdili nějak, nebo to asi vím, že mě si úplně prděl. Vyprefovat, rozjet, a to bylo asi to posune teda s tím člověm. A je přijím si dát si fender, aby to přibrzdil. No. Jo, už na to jdou. To jde. Mhm. Na jaký časozběr tam dáváš, nebo něco? Video. Vydej ho. Když tam dostrká, hele. Stoupne zadní vrátky. My jsme o tom bavili, že on jak to rozjede, za to si počasím, že to chvilku jede samo. Zatrká do ní. Teď to tam dostrká, no. Ten tam strčí fender vepředu, aby to nenarazilo možná. No. Nebo ani to ne, on teď bude opatrný. To je práce, je hezký počasí. Takhle dobrý, jo. Já on to tam asi láme, myslím si. A nazdar. Ale tu velkou loď si myslím, že tam čeče nedokážou dát, ne? To se nevejde, takhle to je tak na plachetnice, jo, to. Jo. No na co jiného by to dali, když tady tu nějaký tady jsou krávy, ne? Oni jsou schopni sem poslat i řád jako velký, víš. Jo, takhle. Jo, jako by opravdu nějaký, jsme viděli taky v té Itálii. Tam to měli čoči opačně, tam zaplouvali jen moje doky. No. Že úplně do vody zajel kus prostě přístavu, no. Obrovský, tak jako prostě to zajelo, ponořilo se to do toho, nejela loď, no zase se to vynořilo, a oni ty potápěči ze spoda dali prostě už ty klíny, jo. A pak se vynořilo a vyjelo to úplně nahoru a suchu. No. Akce teda na celý den, ale, no, jasně, ale... po milimetrech, po centimetrech, tak to vidějí tam do najede. Kvůli lidské kratochvíli ty plachtící, co je všechno k tomu potřeba. Kolik lidí to zaměstná. Tak pojď na půl to perdo. Dá pozor, že na ty motor, nebo respektive vrtuly. No. Kurnidlo. Asi tam někdo je dole u toho, jo? Nebo to asi bude. Nikdo tam nevidím. Jsem si jistý teda, že kde to tam má, nemá člověče ty osobní věci. Podvodní kameru, že by měli? Stačilo by tam prostě mít jenom kameru vejít z obou stran, jo, věcí kamery a koukne na tom a vidí, že to má blízko. Vidím, že kouká jenom vizuálně do vody. To se paší, kde to tam hala. To je sám park, kde je. Vytahuje loď. Dneska ani to slušně, to bylo ráno.
A tam to kapre, jo? No, to víš. Všichni nevím, která nevím. Borec, jaký má opičku na kivárání, víš? Aha. To teda. To jsem si na to myslel, ty vej. Úplně to vidím, vej, by měl v ruce téhle. Tak dobrý, takže na moji otázku bylo zodpovězeno, jak vytáhli ty lodě tam a tam. No. Je to jasný. To musí mít dost dost jako prasy. Je žádný. 10 tun, no. Kolik to má ta loď? 2. Я тут, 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 я т